Já si myslím, že jsme to s klukama celkem dobře zvládli. Jsem rád, že jsme konečně udrželi nulu, to je taky důležitý a myslím si, že nás to hodně požene teďka a budeme vyhrávat a budem mít dobrou šňůru. Ty jsi vlastně k míře přispěl nakonec nejen čistým kontem, ale i asistencí, tak je to příjemnější pocit. Jsem rád, že jsem se konečně podílel na nějakém gólu pořádně takhle. A vlastně řezně na mě houkl, já jsem ho poprvé vůbec jako neviděl, takže jsem rád, že si zavolal a pak už jsem to tam nějak naslepo, poloslepo jsem to tam dával na něho, no. A jaké jsou tam přesně taktické pokyny, přece jenom? Tak trenér řekl, že mám rád úplně jako v klidu, že to prostě mám si nejdřív nějak všechno jako nějak najít, prostě rozkoukat se na té pozici a pak jako postupně se třeba zapojovat do útoku a hlavně jako si plnit ty defenzivní činnosti, no. Na konci jste to vlastně odehráli relativně zkušeně, z větší části asi předu, takže... Jo, tak jsem rád, že jsme nehráli úplně za Andějura ten konec a že jsme se dokázali dostat i nahoru ještě v tom závěru a ještě jsme tam byli nebezpeční a mohli jsme to zvýšit i na 2-0. Dobře, děkuju. Trenér tady vlastně říkal, že to byl takový docela zápas s parametrama takového derby, plný střetu, tak by nás lehké, takže třeba ten zápas byl hodně o těch soubojích, takže to byl takový poměrně. Tak jelikož oni hrál hodně na toho malce nahoru, na toho vysokého útočníka, tak samozřejmě to těší ty souboje s ním, jak je vysoký a má i dobrou figuru docela, takže to bylo určitě jako těžký, no, s ním chodit do těch soubojů, ale s klukama jsme to zvládli si myslím docela dobře a zajišťovali jsme se, takže bylo v pořádku všechno. Vlastně pro vás třetí výhra v řadě, tak máte zvolení za sebou? Já doufám, že jo, musím zaklepat, ale doufám, že už se fakt teďka semkneme a budeme vyhrávat. Jak to bylo pro vás třeba těžké jako pro mladého hráče ten vstup do sezóny, kdy to úplně nevycházelo, ty výsledky úplně nebyly takové, jako to bylo i fanoušci a to vedení? No, tak prostě jako jasně, že to mám v hlavě a všechno, když se nedaří, tak i ty výkony ode mě nebyly moc dobrý a já doufám, že už teďka je to srovnaný a bude se tam zlepšovat. Co třeba se zlepšilo v těch posledních kolech, že jste teda našli tu cestu, který těm výhrám? Tak dokázali jsme ty zápasy prostě zlomit. No. Myslím si, že prostě ty góly, co dáváme, tak si myslím, že prostě jako jsou vybojovaný dobře a jsem rád, že to tam prostě klukům padá. Ty vlastně dneska první nula, tak cítil jste to zlepšení herní obraně, že už to bylo jako jistější z vaší strany? Jo, určitě, ale taky jsem tam měl dvě akce, které jsem si moc nepohlídal a překopli mě, takže na to si taky musím dávat pozor a opakuje se to a musím na tom ještě zapracovat.